Jakkoliv to zní arrogantně, tak kdyby nebylo Beatles, tak by ten svět byl dneska úplně jiný. A s Beatles tady začínáme. Turning round with graceful motion, we're setting off with soft explosion. V San Francisco byly dvě hlavní sídla, kde se produkovala hudba, kde byly koncerty. Jeden z nich byl South Fillmore West. Všude jsou plakáty se San Francisca, ale mimo těch plakátů existovaly ještě jiné možnosti, například časopisy a knihy. Ty časopisy, které vycházely v San Francisco, ty byly psychedelické, byly zajímavé, byly o hippies, byly pro hippies, byly pro ty, kteří měli rádi hudbu a pro ty, kteří chtěli být proti etablované společnosti. Druhá společnost v San Francisco byla Family Dog. Vlastně tam hrály ty samé skupiny, byly tam frekventovaný stejně, jako byly u Fillmore West. Ty desky jsou zrovna tak psychedelické a zrovna tak zajímavé, tak, aby upoutali toho zájemce o tu hudbu, jako ty plakáty. Někdo, aby se dostal, řekněme, do jiného světa, aby měl jiné vidění, aby se dostal do jiné skutečnosti, tak potřeboval nějakou drogu. Někdo potřeboval náboženství, někdo několik piv. Někomu stačilo jenom vidět ten správný plakát, to správné umění a k tomu reflektory. A ty reflektory, které rozhýbaly ty plakáty toho člověka, přivedly někam jinam. Všechny filmy o Big Beatu se mohly promítat v tehdejším Československu. Tedy na některé filmy jsme šli xkrát. V druhé polovině 60. let už mohly pro ty mladé lidi vycházet i časopisy. Jeden z nich byl Olympic, druhý byl Pop Music Express, to byl úžasný časopis, který by měl kvality podobný, jako byl v San Francisco. A jak by mohl nevidět. Desky. Některé desky byly zkrátka, tam byla hudba, bylo tam nějaký obal a bylo to dostatečující. Některé desky, když ta společnost byla dostatečně bohatá a ta americká společnost byla bohatější, tak byly rozkládací a tam byly texty, pokud ty texty stály za to, aby byly vytištěny, ale někdy v nich byly i plakáty. To byly takzvaný promotion albums, to znamená, že ty se vlastně neprodávaly tyhle ty desky s těmi plakáty, ty se rozdávaly žurnalistům, majitelům klubů a ty zkrátka byly pro to, aby propagovali. Poslední sál, možná jako nejzajímavější pro to české publikum, to je vlastně dvousálí, tam jsou československé beatové a rockové plakáty od roku 65 až do roku 72 a ty jsou strašně vzácné, protože byly jenom na výlep a když se něco vylepilo, tak už se to nesundalo, takže jich existuje jenom málo, my jich tady přesto máme 100.